65% všech mladých lidí nevěří, že může něco zásadního změnit. A pokud nás příště přijde víc, uvidí to celý svět. To, co skutečně potřebujeme, je především živá a aktivní občanská společnost. A jak to celý vygradoval, jak se to stalo, že ty lidi byly na tý letní, to se nestalo jako samo od sebe? Já si myslím, že Mikuláš je Bůh. Ale zrzavá píča je tady. Dobrý den. Proč teda aktivně nestoupíte do politiky a nechcete v té zemi něco změnit? My jsme tady od toho ten problém pojmenovat. Politické strany jsou tady od toho, aby nabídly řešení. Jsme lidé pro. Lidé pro zemi, která prosperuje, ve které se dobře žije a kde se na nikoho nezapomíná. Jako Mikuláši, ty se tím pako, ty vole. To se směl, to se směl spojit, ty vole, s Anem, ty vole. No, nedal chvilek pro demokracii. To je ten hlavní šéf, jo? Já jsem ten hlavní šéf. Se na ně vyprdil. Tady vidíš, co udělá s člověkem, kterou mě demonstrat. Vypadá to dobře.